Ahoj, tady je Radžníš. Já vás zdravím, vítám vás u Věštírny a já jsem si dneska připravil karetní hru o trůny. Přičemž, kdo mě sleduje dlouho, tak ví, že s ní tady věštím, že tady s ní nehraju. Takže prosím vás, pravidla hry určuje osud, nikoliv já. Chodilo mi připravit i žetony. Tohle jsou zlaťáky, tohle jsou žetony vlivu a tohle jsou žetony moci. A vy si můžete právě teď vybrat jednu z těch hromádek a uvidíme, kdo z vás usedne na železný trůn. A já jsem si vzal tentokrát všechny karty z té edice hry, kterou mám. A uvidíme, co... Uvidíme, co přijde. No. Tak. Vlastně ten balíček karet obsahuje 8 karet frakcí, 28 karet plánů, 6 karet titulů a 192 herních karet. Takže je to poměrně dost karet. A... Ne všechny bych řekl, že úplně znám, ale jak říkám, tady víc jde o zábavu, než o nějakou karetní trudnomyslnost, takže pojďte se mnou ponořit na chvíli do hry a třeba nám něco odhalí o tom našem životě. Možná něco odrazí. Chodí mi vzít takhle udělat tři balíčky. Tak a pokud jste si už vybral jednu z těch hromádek, tak mě chodí tady vytáhnout dvě karty, tady tři a tady kolik? Čtyři karty. Dobře. První a druhá. Tady z toho balíčku první, druhá, třetí. Můžu je šoupnout trošku vejš, ať se nám to tady všechno pěkně vejde. No a z třetího balíčku kolik? Čtyři, páni. První, druhá, třetí, čtvrtá. Teď mi chodí dát balíčky všechny dohromady. Zamíchat. Protože tady máme ten železný trůn. No. Tak ten, kdo usedne a co vyhraje, ne? No, řekl by si vládu nad těmi ostatními, ale to tady necítím. Výsledek, prostě pravděpodobný výsledek. Kdo? Tohle mi chodí. A pak uvidím, třeba ještě něco dovytáhnu. Tak, chodíme začít touhle kartou. A meč v temnotách. Je to událost. Karta plánu, povolání vazalů. A třetí, mořská věž, omezení. Chodí mi říct, že meč v temnotách je jakási situace, jakási událost, která ukazuje, že musím vytáhnout meč v době, kdy se setmí. A teď mi chodí říct, že zítra se v siderických kompasech ukáže, že vstupujeme do tmy, protože tam vytahuju kartu brána do tmy. Takže zřejmě vy právě budete muset tasit v té temnotě ten meč a povolat na pomoc nějaké své vazaly, nějaké své přátele, nějaké lidi, kteří jsou vám i zavázáni. A to, o co tu jde, je
reprezentováno železnými ostrovy, mořskou věží, tady něčím, co stojí mimo, co není výživné, jako půda mi tam chodí, že není výživná. A pak mi ta věž samozřejmě asociuje klasickou věž starotu. Dobře. Já se na to ještě ladím. 3 a 6 je 9 a 1 je 10 a 1 je 11 a na 2, 2, 2. Potřebuji minimálně jednoho vazala. To znamená ne 5, jakých je tady 5 vyzobrazených. Stačí mi jeden. Tak, co máme za poselství tady? Mr. Aemon, Majordomus. Zabij chlapce v sobě, Johne Sněhu, zima je již skoro za dveřmi, zabij chlapce a dej zrodit se muži. A druhá, obráceně, válečník z copy. Muž, který nejede na koni, pro dotraky mužem vůbec nebyl, je tím nejnižším mezi nízkými besti a hrdosti. A je to obráceně, to znamená, je to rozloučení s nějakým mužským pohledem na svět, s nějakým mačistickým. A možná to je to dozrání, které má na mysl i tady ten Mr. Aemon. Prosím vás, nejedu podle Her o trůn, jedu podle intuice a podle toho, co mi říkají karty, jako kdyby to byly vykládací karty, ano. Aby mě tady někdo necupoval na kusy, kdo miluje Hry o trůny, jak můžu takhle ponížit do traky. Já mám do traky rád. A třetí. Obchodník z Lenisportu. Je to spojenec. To je zajímavé, protože to je spojenec a chodí mi... Může být spojencem pro tyto. No, dobrá. Co dál? Také spojenec. Theon Greyjoy. Jenom blázen by byl skromný, když svět je plný mužů dychtivých udělat tu práci za něho. Pojďme si to přečíst ještě jednou. Jenom blázen by byl skromný, když svět je plný mužů dychtivý udělat tu práci za něho. Třetí. Je to karta plánů, posily. Je potřeba posílit. Možná, že ten Theon Greyjoy tady jde jako posila, i když kdo zná Hry o trůny, tak ví, že Theon Greyjoy není moc zrovna dvakrát nějaká posila. Dobře. Dobře. A čtvrtá. Válečná loď. Dokud ovládáš Balna Greyjoy, získáváš plížení. Velká krakatice. No a teď, když si vezmeme, tak tady železné ostrovy, to jsou vlastně sídlem Greyjoyů. Tyhle ty dvě hromádky spolu úzce souvisí. Vypadá to jako kdyby Greyjoy, nějaký oslabený Greyjoy, potřeboval spojence, obchodníka z Lenisportu. Možná, že tam je nějaká souvislost. Tady to mi přijde jako příběh úplně strčený mimo, který nemá souvislost s tady tou záležitostí. Chodíme, že tady je nejpravděpodobnější, že nikdo neusedne jako na trůn, jo? Že tady se jedná o něco zcela nepodstatného. Tady se jedná o nějakou bitvu. Ale uvidíme. Zima se blíží. Tak ale, i když tady je něco jako nepodstatného, tak protože tady hovoříme o Johnovi Sněhu, tak tady on usedá na trůn, i když samozřejmě v Hrách o trůny tomu tak není, že? I když, kdo ví, poslední kniha ještě nevyšla. Zima se blíží, zřejmě tady, ten, kdo odloží ten mačismus. Tadyhle je boj, tadyhle může být boj o moc, jakýmkoliv možným způsobem. Tady se vzdávám toho mačistického pohledu a to mě strká dopředu před všechny ostatní. No, tak vydaho, kdo usedl na železnou trůn dneska. Nevím, jak vám to pomohlo, ale v každém případě bylo to zajímavé odstoupit na chvíli od klasických věšteckých karet a vzít opět do ruky Hru o trůny. No, možná byste mi mohli napsat do komentářů.
jak to sedí k tomu, co žijete. Mějte se krásně. Pa, pa, pa.